Vážení diváci, zdravím vás z již 12. ročníku veletrhu autobusu CzechBus, který se opět koná v pražských Letňanech. Již po pár minutách, co jsem tady, musím říct, že mě zde zaujalo o poznání více věcí než minulý rok. Ostatně jedno z největších lákadel můžete vidět přímo za mnou. Krátce popolední zde byl představen parciální trolejbus Škoda Solaris 24, který by měl od příštího března vyjet na lince 59 spojující nádraží Veleslavín a pražské letiště, čímž tak nahradí dnešní linku 119. Jak už plyne z názvu, vozidlo bude dlouhé 24 metrů, čímž se stane bezkonkurenčně nejdelším provozovaným trolejbusem v České republice. Vidíte dneska poprvé naživo tento trolejbus a co vás na něm nejvíc zaujalo? Dneska vidím trolejbus opravdu poprvé, já mu říkám mega trolejbus, jsem ho přezdíl a vlastně nejsem jenom politik, ale jsem i technik, jsem sám strojař, takže se mi líbí, jak je to ohromný, obrovský stroj. Opravdu mi to připomnělo velkokapacitní trolejbusy, které jsem viděl třeba v Malmé. A jinak mě zaujaly také prostory pro zavazadla, které vlastně vzhledem k tomu, že je to na linku 119, tak jsem žádal, aby tam byly. V té přední části i v tom druhém článku, tak se mi zdají, že jsou dostatečné. Tady ve třetím článku bychom se možná na to ještě měli podívat, nebo uvidíme z toho reálného provozu, jak to bude fungovat. Inspirovali jste se trošku při tom nápadu v zahraničí, kde takovýto vozidlo už jezdí? Určitě vlastně, když ten nápad vznikl, tak jsme hledali, kde v zahraničí podobná vozidla jezdí, takto kapacitní, a řešili jsme, zda objednat dieselové autobusy, kterých už se ale vyrábí minimum, a nakonec jsme přišli s tím, že to spojíme zároveň s elektrifikací a půjdeme tím směrem, jaký jsme naznačovali v těch posledních 4 letech. Plánuje se trať na letiště postavit a potom už nebude poptávka po tom, aby jezdilo takové kapacitní trolejbusové spojení na letiště. Máte nějakou aktuálně představu, kam by tyhle ty dlouhé trolejbusy mohly zamířit potom? Určitě i toto je vyřešeno v rámci té trolejbusové tratě, tak tam furt bude jezdit linka 191, takže ta trolejbusová trať samotná bude využita a tyhle ty megatrolejbusy by se mohly využít například na linku 136 nebo na linku 112 do ZOO. Teď můžeš. Zákulisní informace. Evidenční číslo bude 2345. Okay, přelostřuju. To vidíme. Takže to je první označená nejízdenka v trolejbusu, jo? No je to. Je to nejízdenka určitě. Označená námi taky určitě. A teda netiskne to pásmo, ale to je logicky, když to není na lince, že jo? Ten trolejbus je velkolepý asi po všech stránkách, je opravdu majestátně dlouhý, je tu spousta místa k sezení, září, novotou, to všechno se mi líbí. Ale do toho podotknout, že jsem tady neviděl příliš velkou úpravu, která by reflektovala to, že bude jezdit na lince, která spojuje město s letištěm. Čekal bych zde daleko více místa pro zavazadla. Nachází se vlastně jenom v první části autobusu a potom nějaké menší prostory jsou i ve druhém a třetím článku. Ale když si vezmeme, že většina cestujících, kteří budou sedět na těchto sedadlech, budou mít nějaké další zavazadlo, které budou chtít někam umístit, tak si myslím, že ten autobus buď nebude plně obsazen, a nebo se tady bude přes ta zavazadla přeskakovat, což mi přijde trošku jako škoda.
Kromě nově představeného 24-metrového trolejbusu zde dopravní podnik prezentuje ještě jeden trolejbus. Tento od Soru, který již můžete každý den vidět v rámci testovacího provozu s cestujícími na lince 58, spojující Palmovku a Miškovice. Já jsem s ním dnes například přijel. Jedním z dalších vystavovatelů je společnost Sterthill, která zde prezentuje zvedáky silničních vozidel. A díky ní se můžeme podívat na to, jak vypadá takový podvozek Crossway. Společnost Isuzu na minulém Czechbusu prezentovala elektrickou verzi svého autobusu Novocity. Letos zde je verze naftová a Bůh ví proč je zde rovnou dvakrát. Pyšná platba. Nice. Prosím, invalido. Děkuji, přesně prosím. Já myslím, že mi to fakt strhlo tu kuru. Stále ještě novým výrobcem autobusu je na linkách pražské integrované dopravy poněkud exotická společnost BMC. Minulý rok přivezla na Czechbus svůj klubový autobus. Ten zde letos chybí, ale za to je tu trojice jiných autobusů. Krátký autobus Neocity v barvách pražské integrované dopravy, potom 12-metrová verze autobusu Procity a v neposlední řadě také z Brusu nový elektrobus téže společnosti. Tento autobus už je v podstatě plně vybaven pro provoz v rámci pražské integrované dopravy, takže se může stát, že ho už za několik málo dní uvidíme třeba na nějaké lince dopravce About Me. A když tu máme BMC, nemůže tu chybět jeho turecký kolega Otokar, jehož autobus za jednotkovou cenu nižší než 4 miliony korun, tu máme v barvách dopravy Ústeckého kraje od provozovatele dopravní společnosti Ústeckého kraje. Velké zastoupení má na letošním veletrhu i firma SOR. Ta sem přivezla tři autobusy. 10,5-metrový plynový a 12-metrový naftový autobus ze své nové řady ICN a potom také autobus vodíkový SOR NSF 12. Jestli si ho někdo pořídí, to je zatím neznámá. Značka Setra u nás zas tak moc rozšířená není. Její autobusy provozuje dopravce Arriva Střední Čechy na dálkových linkách na Příbramsko a Hořovicko ve vysokopodlažní 15-metrové variantě. Sem na Czechbus ale výrobce přivezl klasickou 12-metrovou částečně nízkopodlažní variantu autobusu. Pohodlné místo pro odpočinek připravila společnost Molpir, která se do Prahy přijela pochlubit se svými sedačkami všeho druhu. Sedačky jsou velmi komfortní a mají například takto pěkně chytře umístěné zábavní portály. Na konci výstavního prostoru se nachází sektor výrobce MAN, který jsem vlastně jako jediný přivezl od všeho něco. Je zde městský autobus, příměstský autobus i ten dálkový.
Ono městský autobus je asi nejzajímavější. Vedle toho, že je kloubový, je také elektrický. Od této firmy v Praze jezdí zatím autobusy pouze hybridní, a to u dopravce Stenbus. Stálicí českého trhu je firma Iveco. Ta nás na svých plakátech láká na novou podobu svých autobusů, ale žádný takový sem nepřijel. Místo toho tu máme příměstský crossway ve starém provedení, ale alespoň s elektrickým pohonem. Takový byl letošní CzechBus. Menší, ale o to zajímavější. Viděli jsme zde několik starších výrobků, ale zároveň také řadu nových modelů, které často propojoval společný jmenovatel v podobě alternativních pohonů. Veletrh se stále těší velké oblibě. Jak můžete vidět za mnou, návštěvníků zde rozhodně není málo, stejně jako zástupců dopravních firem. Tak uvidíme, co do ulic Prahy či jiných českých měst v následujícím roce letošní ročník veletrhu přinese.